Nové vydání regionu je připravené, pojďte se podívat. Rožnov pod Radhoštěm obsadil první místo v anketě Obec přátelská seniorům v kategorii obcí do 50 tisíc obyvatel. Město tak získalo i 1,5 milionu. Peníze použije pro organizování dalších aktivit pro seniory. Další významné uznání v rámci celé republiky získalo město Rožnov pod Radhoštěm. Ministerstvo práce a sociálních věcí nás ocenilo prvním místem v kategorii měst do 50 tisíc obyvatel jako obec přátelskou seniorům. K tomu nám přidalo dotaci ve výši necelých 1,5 milionu korun. My jsme moc rádi, protože za prvé ministerstvo vidí práci, kterou pro seniory děláme, a za druhé tady máme peníze na to, aby jsme pro ně udělali zase něco navíc. Rožnov byl oceněn za několik aktivit. Že jsme reagovali na situaci ohledně covidu a nabídli jsme a nachystali přednášky pro seniory, pro ty, kteří třeba mají omezenou možnost jít ven, kteří můžou trpět nějakou úzkostí toho, že jsou hodně doma, tak přes TV Beskyd chceme nabídnout pravidelné přednášky na téma zdraví, zdravá strava, jak se udržovat psychicky v pohodě, a můžeme to tak nabídnout i seniorům, kteří třeba se nedostanou tak často mezi lidi nebo ven. Město chystá akce a podporu pro několik skupin seniorů. Nazvali jsme aktivně aktivní, aktivně pasivní a pasivně pasivní. A ti aktivně aktivní, to jsou ti, kteří třeba ještě často pracují a potřebují spíše nějaké kulturní vyžití, doplňkové služby. Pasivně aktivní, to jsou ti, kteří potřebují určitou podporu, nějakou zvýhodněnou dopravu, třeba formou senior taxi, kvalitní zdravotní služby, anebo třeba nějakou osvětu a přednášky. Ale myslíme také na seniory, řekněme pasivně pasivní, kteří jsou, řekněme, na tom sklonku života, kteří potřebují vysokou míru podpory ze strany rodiny, sociálních služeb. Těm Rožnov nabídne například výlety do okolí bezbariérovým autobusem. Na letošní rok chystá město desítky akcí pro seniory, zaměřené například na mezigenerační spolupráci nebo podporu spolků. Letos v jiné podobě, než tomu bylo v minulosti, zorganizovali pořadatelé z frenštátského městského kulturního střediska Horečky Fest. Druhý den čtyřdenního festivalu nabídl muziku v nově vytvořeném areálu na okraji autokempu. Do čtyř dní museli letos pořadatelé rozdělit program Horečky Festu ve Frenštátě pod Radhoštěm. První podvečer nabídl promítání kina na náměstí, druhý pak koncerty v areálu kempu. Teď stojíme na místě v frenštátském autokempu, je to úplně nový flek, který jsme zatím tady na Horečky Festu nikdy neměli. My jsme vždycky měli festival nahoře v amfiteátru. A já jsem říkal, jestli tento ročník něco přinese, tak přinese nová festivalová místa, nebo spíš nová místa, kde se dají pořádat koncerty. A to je jedno z nich. Objevili jsme tohleto úžasné místo. I na plochu, kde se nikdy v historii žádné akce nekonaly, si našli cestu stovky návštěvníků. Na Horečky Festu poprvé nejsem. Loni jsme, myslím, nebyli, ale předloni, bo tam byl vlastně vůbec, že? Nebyl nikdo. Ale předloni jsme byli, ale to jsme hlavně kvůli Pokáče. Poprvé, protože dostala jsem vstupenky. Co vás z toho programu nejvíc zajímá? Asi ten Pokáč, asi. Budete i další dny? Ano. Jsi poprvé na Horečky Festu? Jo. Proč jsi přišel? Protože to je Pokáč, jsme šli na Pokáče. A právě písničkář Pokáč byl asi největším lákadlem čtvrtečního programu. Stejně jako ostatní muzikanti, i on se po dlouhé pauze těšil na kontakt s živým publikem. Vlastních koncertů už jsem měl několik, ale s těma festákama je to opravdu slabší. A co jsem byl, tak myslím, že to byly takový odlehčený verze festáků. Takže myslím, že Frenštát jako první do toho jde do plných, a jestli se neplnil, tak je to i více denní akce dokonce. Takže se na to těším, těším se na lidi a snad to bude dobrý. Dneska je neskutečně vedro, takže já jsem splavený jak jetel, možná to na mě jde vidět. A makali jsme tady od rána a jsme trošku jak cirkusáci. My vždycky večer rozbijeme šapito, pak ho zbalíme přes noc a pak ho stavíme ráno, aby jsme večer zase mohli vystoupit. Takže je to docela náročné, ale jak se říká, rosteme na úkolech, takže si myslím, že ten letošní opravdu Horečky Fest je v mnohem úplně nový a úplně výjimečný. My jsme prakticky ještě před čtvrtým rokem nevěděli, jestli v Horečky Fest bude nebo nebude. Máme méně muziky a mnohem více práce. Dalším festivalovým místem bylo v pátek hřiště u Domu kultury. Horečky Fest pak vyvrcholil v amfiteátru na Horečkách. Závěrečnému sobotnímu programu se budeme věnovat i v další reportáži.
Česká zpěvačka Leny, folková legenda Pavel Lohonka Žalman s kapelou, ženská skupina Vesna i divoce taneční Circus Brothers. Takový bude program hudebního festivalu Valašské folkrokování, který odstartuje v sobotu 21. srpna v Rožnovském amfiteátru. Už 32. ročník vícežánrového hudebního festivalu Valašské folkrokování se v Rožnově pod Radhoštěm chystá na sobotu 21. srpna. Program odstartuje v 5 odpoledne Pavel Lohonka Žalman s kapelou. Legenda, písničkář, který vystupuje na české hudební scéně déle než 50 let. Mezi jeho nejznámější songy patří Jantarová země a Všech vandráků můza. Pavla Lohonku Žalmana s jeho romantickými písněmi o životě nebo přírodě pak na pódiu amfiteátru na Strání vystřídá Vesna. Dívčí kapela zpěvačky a textařky Patricie Fuchsové, kterou si vybrala jako předskokana i skandinávská zpěvačka Aurora. V roce 2018 vydala Vesna první desku Pátá bohyně, za kterou získala nominaci ceny Anděl na objev roku. Na albu vyšlo i duet Patricie a Vojtěcha Dyka. Valašské folkrokování pak nabídne koncert Leny. Dcera známé zpěvačky Linky Filipové. Měl jsem to štěstí, že jsem ji viděl ještě jako začínající zpěvačku, kdy vystupovala se dvěma písněmi na koncerty své maminky a už tehdy bylo cítit, že z ní bude velká hvězda. Takže Leny, populární zpěvačka, velký koncert. Jako každý rok Valašské folkrokování bude končit nějakým pořádným nářezem, takže letos je to kapela Circus Brothers. Balkánská muzika plná energie, obrovský ansábl, plné pódium a doufám, že si pořádně zatančíme. Vstupenky na Valašské folkrokování už jsou v předprodeji za 450 Kč. Pořadatelé nabízí slevy pro držitele rožnovské seniorské karty a další. Děti do 7 let budou mít vstup zdarma. Určitě bychom chtěli běžce, hobíky i sportovní běžce pozvat na nový web zatopkuvbeh.cz, kde najdou informace o závodu, jak ty nové, tak samozřejmě i ty historické. To, co je v posledních letech novinkou, je takzvaný štafetový běh, kde je možno, aby ten poměrně náročný běh z Kopřivnice do Rožnova běželi dva běžci, kteří si to rozdělí na 10 a 12 kilometrů. A myslím si, že pro hobby běžce už je to mnohem lépe zvládnutelné. A chystáme taky plno novinek v rámci služeb pro účastníky, kteří by nejenom na startu měli zažít nějakou rozcvičku, která dříve nebyla, tak v cíli dostat nějaké služby, které k těm lepším závodům patří, a to je nějaká masáž, schlázení se v ledové kádi nebo něco podobného. Celosvětová kniha Lonely Planet, která vybírá vždy nejlepší věci na světě, vybírala tentokrát úžasné běžecké trasy a z České republiky vybrala jedinou, a to je právě běh rodným krajem Milá Zátopka. A v čem je ten běh mimořádný, je v tom, že se vybíhá z jeho rodiště, z Kopřivnice. Člověk může stát na těch místech, kde on trénoval, a zároveň je to teda krásný běh, ale dobíhá se ve Valašském muzeu v přírodě, což je zase mimořádnost. A v blízkosti Slavína, kde je pohřben, ale kde jsou uloženi taky další olympijští vítězové a jsou tam v podstatě držitele 13 olympijských medailí. Takže člověk proběhne velmi mimořádným místem, kdy v doběhu zažije něco, co na žádném jiném běhu nezažije. Pozvánkou na hudební festival Dnešní region končí. Těším se na viděnou zase ve čtvrtek.